Mám 3 děti, které chodí do Montessori školy. Nedávno jsem potkal maminku jednoho jejich bývalého spolužáka. Byl to nadaný zvídavý kluk, který chodil pár let do Montessori, ale když jeden z rodičů přišel o práci, musel přestoupit do blízké státní tradiční školy, která je zdarma. A jak ho vyzvedávala na jeho nové autobusové zastávce, den po dni ničeho si všimla. Řekla mi, přestal mu zářit oči, jako by vyhasínal. Nemluvila o jeho známkách v nové škole, o kvalifikaci jeho učitelky, velikosti třídy nebo odpoledních kroužcích. Nemluvila o tom, jak bude konkurovat Číně nebo zvýší naše HDP. Mluvila o jeho zájmu, o plamínku uvnitř, který se zmenšoval a vyhasínal. Toto podporování vnitřního zápalu, nutkání učit se a rozvíjet, je pro mě hlavní rozdíl mezi Montessori a tradičním školstvím. Tradiční školy předpokládají, že děti potřebují odměny, aby se učili. Zlaté hvězdičky, 3x podtržené jedničky, medaile, diplomy a oslavy. Pokud nereagují na odměny, musí být potrestány špatnými známkami, poznámkami, hovory s paní ředitelkou a podobně. Montessori školy předpokládají opak. Děti se nemusí nutit, aby se učili. Děti se ve své podstatě rády učí. Podívejte se na děti před vstupem do školy. Na všechno sahají, berou do ruky, obracejí a ochutnávají. Než vkročí poprvé do třídy, už umí stát, chodit, plavat, zpívat, počítat, jezdit na kole, vyprávět příběhy, vtipy a lži. A některé dokonce čtou. A pak se tito 6letí plní energie, zájmů a schopností změní v 12leté, kteří se ptají, bude tohle v písemce? Nebo bude se z toho známkovat? Ten vnitřní zápal, který měli v 6, nevyhasl sám od sebe. My jsme ho uhasili. Ve srovnání s tím Montessori školy ten vnitřní oheň přiživují tak, že podporují učení, které je praktické, které probíhá vlastním tempem, ve spolupráci, které je podnětné a které přináší radost. Podporují různorodost místo uniformity, inovaci místo standardizace. A Montessori to všechno dělá bez známek, bez testů a bez domácích úkolů. Jak? Mezi mnoha důvody jsou tyto 2. Věkově smíšená třída. Montessori třída má děti ve věkovém rozpětí 3 let, ve věku od 3 do 6 let v jedné třídě, od 6 do 9 let v další a tak dále. Smíšená třída umožňuje starším studentům být vzorem, vedoucím a pomocníkem mladších, zatímco mladší žáci se učí pracovat se staršími spolužáky. Učitel nestojí vepředu a nevykládá tutéž informaci 30 dětem, které se snaží udržet pozornost. Místo toho se učitel volně pohybuje po třídě a pracuje se studenty jednotlivě nebo v malých skupinkách. Ve smíšené třídě pak jeden student třeba sčítá a vedle něho sedí jiný, který násobí. Student tak vidí nejen svoji úlohu, ale i úlohu, kterou bude v blízké době dělat. Vidí, co už má za sebou a také proč se učí zrovna tuto věc a jak to zapadá do širších souvislostí. Dítě, které vnímá učení v širších souvislostech, ho snadněji přijme za vlastní a to rozhodujícím způsobem podporuje vlastní zájem dítěte o učení. Což mě vede k druhému důvodu. Montessori věnuje pozornost zájmům žáka, dokud jsou čerstvé. Jedna Montessori učitelka mi vyprávěla o své 8leté žečce, kterou zajímalo dlouhé dělení. Poté, co jí ukázala pár příkladů, si dívka vytvořila vlastní příklad na jednoduché dělení. Ale když vypočítala podíl, přidala si další číslici a tak pokračovala v dělení do stovek, tisíců, 10 000, 100 000 a dál do milionů, miliard a bilionů. Příklad plnil celou stránku a učitelka rychle přinesla další papíry a lepicí pásku. O několik hodin později, když se dívka rozhodla, že je hotová, sahaly slepené papíry od stropu až na zem. Děti v Montessori třídě jdou za svými zájmy, kam až je jejich zaujetí zavede, jakkoliv rychle, nezávisle na práci spolužáků. Myslíte, že ta dívka bude mít problém na střední škole řešit složitější úlohy, když v 8 letech řeší dlouhé dělení od stropu až na zem?
Představte si, jak jí zářily oči, když jí maminka vyzvedávala ze školy. Montessori je podle mě ten nejlepší způsob vzdělávání, při kterém se děti radostně a efektivně učí nezávislost, odpovědnost, sebeovládání, schopnost vést druhé, být iniciativní a při kterém získávají akademické znalosti a celoživotní lásku k učení. Navštivte Montessori třídu a sami se přesvědčte. Posaďte se na půl hodiny do třídy. Uvidíte, jak dětem září oči.